Ve středu 10. a čtvrtek 11. července se dostala řada na Nový Knín, potažmo, jeden z jeho velkou vodou poničených mostů. Pane nadporučíku, co dělá armáda v Novém Kníně? Armáda České republiky, respektive příslušníci 15. ženní brigády ze 153. ženního praporu, dostala za úkol v Novém Kníně postavit provizorní most a tento úkol vlastně splníme do zítřejšího odpoledne zhruba. Odkud se vzal ten most? Co to je za materiál? Materiál je ze státních hmotných rezerv, který by nám byl vydán ve skrytu v Soběslavi. Proč tuto práci vlastně dělá armáda? Je to v rámci vlastně, že stávající most, který tu byl zničen po povodní nebo poškozen a obec si vyžádala armádu České republiky k výstavbě tohoto mostního provizoria. Můžete mi, pane nadporučíku, říct, jestli jste byl taky na jiných akcích během povodní? Já osobně ne, ale příslušníci naší 15. ženní brigády i našeho praporu byli na povodní nasazení. Pane nadporučíku, a jak vlastně bude vypadat ten most? Tak tento provizorní most bude mít na délku 24 metrů, únosnost bude mít 10 tun, bude to převážně pro osobní vozidla a malé nákladní vozidla. Pro pěší, pokud nebudou úpravy jiné na tomto mostě, tak bude vstup zakázán. Jde to ten konec toho tý, jo? Ještě kousek? 10, 20... Stop! Nabrzdí! Nabrzděno! Beru, pojďte ho! Ten je to co, dívej se! Tady jaké má být tak? Plukovník Maňas, inženýrka Hájková a zástupce obce, pan Chmelík, přihlížejí dokončovacím pracím. Paní inženýrko, konečně je most od vojáků postaven. Co teďka náleží k tomu, aby byl taky zprovozněn? Mostní provizorium postavila armáda ze svých hmotných rezerv. Na nás bývá potom, abychom zkontrolovali, jestli je správně osazen, jestli je podloží dostatečně pevné, dáme na to značky, tak aby vlastně byla omezena tonáž, omezená i šířkově a potom, když dosypeme nájezdy, tak ho můžeme uvést do provozu. Znamená to tak, že za technický stav toho mostu zodpovídá armáda? Ano, za technický stav si zodpovídá armáda, ona ho postavila, ona zodpovídá i to, že byl správně uskladněn, že je nakonzervován a že všechny součástky jsou ve správném stavu. Pane plukovníku, jak dlouho musí teďka zatěžkávací zkouška být na tom mostě? Za běžných okolností stačí půl hodina, v tomto případě chceme to auto tam mít zaparkované delší dobu, aby si mohlo sednout, protože základové poměry tady nejsou úplně ideální. Potom uděláme ještě přejezd po mostě, tak aby jsme měli jistotu, že most je v pořádku. A tak během dvou dní má Nový Knín zase bezpečný most.